Krásný den všem a vítejte u nového videa. Dnes se budeme bavit o nadužívání slov strašně a hrozně. Určitě jste už podobnou tématiku někde slyšeli, ale já mám za to, že je potřeba se o tom zmínit. Protože ač na první dobrou, a možná už si to moc lidí neuvědomuje, tak tyto výrazy vyjadřují něco hnusného, odporného, nepříjemného a my to většinou jsme schopni nabastlit na to, že se na něco hrozně těšíme, nebo že někoho strašně milujeme, nebo že vám něco strašně chutná. A teď je otázka zase lidi, co si myslí, že slovíčkařím už určitě přepli někam jinam, ale pro ty, co ještě zůstáváte, tak je otázka, pokud řeknete, že toto jídlo vám strašně chutná, tak myslíte si, teď je otázka, myslíte si, že i když je to jídlo kvalitně připravené, vy ho opravdu dobře rozžvíkáte, polknete, nedíváte se u toho na televizi, nekontrolujete si každou sekundu váš mobil a opravdu ho strávíte jakoby s láskou, myslíte si, že když řeknete, že ho milujete strašně, nebo že vám chutná hrozně, tak že se vůbec nic na úrovni podvědomí nezmění? Já o tom přesvědčený nejsem. Stejně tak, jako když někoho milujete. U těch vztahů je to, řekněme, dvojsmyslné, protože když někdy slyším, z jakých vztahů sem skrz tyto dveře klienti přichází, tak potom, když se zeptám, milujete ho? Ano, já ho strašně miluju. Samozřejmě, ty lidi se milují strašně, to znamená strašným způsobem. Nikoli co do kvality a velikosti toho citu, ale co do způsobu. Je to strašný, je to opravdu hrozný, nepochopení, disrespekt, nevěry a já nevím co všechno. Takže někdy se může stát, že vy toto zase používáte jakoby nevědomně, protože chcete vyjádřit nějakou míru, že to je hodně rovná se strašně, jo? V takovém tom, řekněme, obecném českém zvráceném slovníku strašně je taky hodně v podstatě, ale všechno to se dá vědomně nahradit například slovem velmi. Velmi mě to chutná, velmi tě miluju, nebo velmi se těším. Protože když toto řeknete, už jenom z mého úhlu pohledu foneticky, jak zní slovo velmi, jo? Je to zní jak velebení nebo něco podobného. Můžeme mít každý jiný názor, ale strašně, hrozně, to jsou slova, která se už moc neliší foneticky od němčiny. A němčina je tvrdá a ty R a ty Z a tady tyhle ty věci, nemyslím si, že se zrovna, když se chceme bavit o něčem, co je nám příjemné, třeba nesmírně příjemné, jo? Nebo mimořádně příjemné. Jo? Hrajme si s tím. Používat furt stejná slovíčka taky není žádná legrace. A je zvláštní, že jsme schopni používat právě výrazy, jako je strašně a hrozně, právě pokud mluvíme o tom, že se nám něco líbí nebo že se na něco těšíme. Dávejte si na to pozor a uvidíte, že se vám povede líp. A že vám bude třeba i to jídlo, které vám velmi chutná, že vám bude opravdu chutnat lépe. Protože to, jak mluvíte, se odráží nejenom na skutečnosti tam venku, ale zejména na skutečnosti tam uvnitř ve vás samých. Já vám děkuji za pozornost, to by bylo pro dnešek vše a já se budu těšit zase někdy příště. Na viděnou.